Čo? A to ma vystrieľa, tebi hovada. Ja som sa obzeral, že odkiaľ po mne strieľa. No veď si to dáme, pizzu? Čo? Ty môžete aj burger mať. Na okami. Ja radšej pizzu. A na večeru niečo uvaríš? Čo ty si hovoril, že budeš variť? Však ale nič tu nemáš. Treba kúpiť. Cestovina. Au. Cestovina s rýžou, vieš. Dobre, no. Tak toto Riko má tiež dobrý. Sledu teraz, ten mám tam. Pekné one-tap sme dostali, no? Ja ho tam ani nevidím, ty kokos za to, no. Já mám double zoom, aby ho viděl. Pojď start, to budu nekrajš nic. Mali jeden dobrý! Kurva! Kuse na tento zajebe tak, že sa jede inde, ti iba, mu je zle. Mlč. Ja si smiem, počkej. Počkej, ale tu. Čas. Kurva jedna. Ste plení na druhú stranu. Koj na pedo, piče. Nestíham. Čo? Nestíham. Nestíham už! Teraz niekde si sa všetkým rozhodoval. Dobre, ticho. On P6. Nebude S. Ale tu ne. Kiky už to, kiky subi. Stále. Sledni. DOBRÝ! Tak no akšo mi zajebe. Tam niekto chce rozjebať stúl? Však není jeho, tak čo? Ja myslím, že takýhle skôr... Pevne je. Vážne? Máš to tam, nebo co? Nie, mám tu iné niečo. Káva, čo? Bčko, teď nám stalo. Pamätáte si niekto smogy na A? No ale oni posunuli mraky. Nepamatujem. Berem to ako nie. Ja si ten svoj pamatujem. Ja ako doktor Ilko toto. No budeš posunovať mraky každý. Všeč sube. Dvaja pred longom, flashe smogy. Chceš flash? Nechcem. Letí flash. Nechcem, letí flash. Môže ísť schody. Ja ty schody beru. Na longu sú, lebo som nič nevidel. Vo vani. Sube, co deláš? No, nekat nič. Just to nešky si. Tak jo. To jsem měl být. Dobre. Tam asi treba delší pauze. Tam jdu jeden. Dva je long, nech ho tam. Aj tak chod, no. Jeb na to. OK. Co tu děláš tím? Chody dva, jeden má hlavu. Já jsem vyvotil. Ještě jeden. Mám se. Jeden long, jeden schody. Jeden long, jeden schody. Dostal taký flash. Dobrý, Jofa. Ale keď zomreme, ta. Hej, no. Bacha, může jít ten mid. Smid? Čo? Kde mid může jít? To je... Dobre, ja neviem kam mám kukať vôbec. Tak běž pod plen do toho rohu. Hej, a schody čo?
Budeš brát právě schody. Ne, tu jsem dobré. No. Tak už to tě zajebe, počkej. Je to, že stepovat, jsi mrtvý. No, neznášám toto. Haj, s tou lampou. Long. Ne! Druhý. Mám 7. Ové, long. Máš tam drop. Hej, na plente je. Musíš skočiť. Fed, prostě. Posrá. To je šel, co ví. Ale ne, že bys tam zoomoval AIDS, ale on zoomuje ještě konec. Já to nevidím. A co je? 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 Ten v plente má málo, keď tam je ešte sám. Chlapci, ale... Tak aj druhý má málo. Počkaj, hori. No, rozstrieľaš to určite. Čekaj! Nesíhaš. Ej, selele. Už to teraz zahral jak pán. Pochoval sa sám, keď nemá kto. No. Ďakujem. Ano. Ďakujem. Ďakujem. Astahar! Tam je do nejakej smoke, ja to neviem. Ktorý mi jeden jde? Se ti prudil. Už je tu. Dva. Nie, okej, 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 retard si tu telefonoval, ja som tam skapal na očku jak retard. Piči, na longu poslední. Pojď, vyšli z toho do těch zemí. Druhej, nejí se, kurva. Dej, dej mi vypo, ejde. Jo, fáááá. Co? Jebe. Je tam, ve vaně. Rucaj po ní. Vypo je to. Aaaa! Pojď se. Hala, easy. Aj to snad. Nemaj, běží, já jsem zase. Nemaj, nemaj vypo, co se střílí, jo. Daj si si hit. Pot. Ale zase Subo preskočí long, ja tam prídem, dáma vypo. Čo sa nechováš pikovať, tak jednoducho. Dobre. Ten bol mid. No máš si skúkajem, bo! Sej, sej, neviem. No, co si nemyslíš, jak teď? Peč. Ale. Ještě bej, ještě bej, ještě bej, ještě bej, ještě bej, ještě bej. Tak pojďte. A chodě, a? Pojď! Ty vole, opa, ty riskuješ, pičo. No a čo se jsme boli 4 na jedné? Ty vole, já... Flešnu ti, long, pěkně. Ne, neflešuj to. Nechci to. Jestli to hodíš, tak tě zastřelím. Nech, ani tam nechci. Má někdo flash ze spodní? Hej, nechcete jít ten long? Kata! Nechcete jít ten long? Pojď s fialovej long. Já jsem se zlakol. Já jsem se zlakol. Momentujem na long. Máte dva vypá, protože to znamená.
Dobrý granát. Kokot fajstr. Schod jde, no. Spo za flej zase. Já si na schodech někde, ale... Vysraný. Se směš. Oh, já zomrem. Ne! Co se zabudlo? Nikdo, nikdo. Víš to, kdej ten luk už. Víš, mi tam teď smok na mid. Jaký smok na mid? No, díko, no, tam smok. To je tvůj, ale ne. Mám to v plantě už. Hečkujem to. Je na debilovi. Tak ho vypálím. Nesmrtelný. To bylo tanec mezi kůlkami, to píše tam. Tanec mezi kůlkami. To znělo trošku divně. Hej, ale... Klud. Halo ma. Byl v tom kyně, no. Ty vole, hele. Nerob. Nerob. To si fúkal, ne? To s nikdo nejde do toho baránky. Kočo to podlezu. Kočo to podlezu. Tam chodíš ty, ty hova. Auto. Hore! Vy jste si tam dávali jaký přednost. Kamaráde, tak to plán to zakamil. Tě volíš tady za uši. Baka naraz. Čepil tam za uši. Baka na mít. Drž pistol aspoň dost. Tu nebude. Tu. Ty koko, zroubil nebo co jsi dělal? Hoď mi, no. Odbož to tam jo, fasal ty to električko dělá. Kurve, ne, zroubil. Auto. A druhej? Já nemůžu. Asi plant. Nice! Počno, či drago, či čo to je? Nice! Zabili to, co bych bylo. Máš tady nefuzky, dveře. Nefuzuj. Nice! Tada! JOOOOO! Hlavě brouka. Dáko vážně, hej? To je zlý. Pointuje, na hajzla. Jsme to mohli sejmout, jo? Co to bylo? Chceš tam jít nebo ne? Nie, já jdem dalem. Na hečku? Já jdu na to, bez tím na to. Můžu hodit, a byl asi ne. Co? Tak hodím. Takhle. Tak, máte smění. Si právě porozprával celý smění. Když zabiju jera, že? Za těmu, hej. Na inferně, no. Myslím, že vám bude špatně. Já zavřel oči. Tebe bude horší. Já zavřel oči. Jdu mít, no, máme linko. Kam, čo? Jaj. Já jsem za mojeho vyšlo. Ty už to? Hraješ ještě? Nebo už je to vypadá? Čuro. Nic, nic. Nechopu teraz, co to bylo. No, ještě to tak. Jsem si mohl dát taky frak ještě, no. Dobré, jdu Bčko. Už to teče. Jdou to Bč? Ne. Zatím. Vypadí mi kreš ty hajzly? Dajme tomu. Maj pistol. Ale ty viděl jsem jedného. Na longu jich mám. Či nie? Kde? Tak jsem počul, že je divné. Já mám bombu hajzle.
Prečo idete odo mňa? Ja tu mám bombu, nemám HP. Ej, ty si svinia. Ty ma tam neháš. More, mám tam bombu, mám akáčko v ruke, jedno HP, nemám v tom náboje a ty odídeš. Schody, všichni. Never tomu, ale jsou schody. A jde, dva je mít. Tady. Nevím o těbe. Plen, ty to stíhá, plentuji ti to na k tobě. Ale někdy pravdu. Plentuje to na stíhá, plentuje to na stíhá. Plentuje k tobě. Je na tom longu stopro na blízko. Asi. Stopro asi na blízko, oh, ok. No tak, viděl jsem tam smog, já nevím jaký. Ale... Co kraješ? Nič. To je kvalitní. Počkej. Nebo já nikam neuteču. Kde seš? Na auto. Hej, jdem ho zabít. To zapal. Koukej barák, když tak máš dvě díky, koukám. Nám jde nic. Kde? Mír! Tam je taky nic. Jože nic asi. Fuh, skoro jsem ti dal hlavu, ej. Já vás nevím. Dýchaj. Ne? Tak. Ježišmarja. To jsem nemal vidět. On se skrýval zase! Já jebně. To je fakt smrdla. Já mu neviděla. Kde máš mi pojde? Dole, nemá nikdo. Nás kusilo pokrutilo. Mě dýchaj. Co si ty sniper do piče? Vypadá. To mě napadne toto. Zamuchoval jsem. Já nevidím. Podle radaru vidím. Tu? Hlavno vidím. Havária Peťka. Kde? Tohle.